a mým dalším hostem, a mám radost, že ho tady můžu přivítat, je David Koloušek. Ahoj, firmy ahoj. Sanger. Ahoj Davide, všechny ahoj, vás Davide. Vítám v živým přenosu. Mám velkou radost, že jsi dorazil a vidím, že z toho přinesl skutečně hodně. Tak čím začneme? Vyber. Já jsem tady v obležení všech možných věcíček. Já ti pomůžu, aby jsme to zvládli. Tady narovnáme. Jo, děkuji ti moc. Zasem tady hlavně spíš ty menší věci, které budou dobře vidět třeba na kameře. A protože jsem přívlačář, tak ano. Jsem si řekl, že začneme s přívlačí. A tu gumu, kterou držíš, to je nová nástraha, jmenuje se Rakršat. Zkusí natáhnout úplně tak. A diváci vidí... Ještě můžeš. Ještě. Řekl bych, že to stačí, ale tady je důležitý to, že ta guma se dá natahovat. Co to pro nás znamená? Pro nás to znamená, že ta guma je trvanlivá a vydrží mnoho rybích útoků, eventuálně vázek a kamenů. To je jedna její vlastnost. Další vlastnost, o které se teď mluví čím dál tím více, je ta, že nezatěžují životní prostředí, jsou netoxický a biologicky odbourávatelný. Takže máme i ten dobrý pocit, že děláme něco pro to okolí, což je, myslím si, že velice důležitý. Můžeme se podívat když tak klidně i na další nástrahy, abychom divákům ukázali i další barevné kombinace. Já bych poprosil opět o detail, aby bylo... A já k ní něco zkusím říct, tý gumě, zatím, co to tam budeš držet. Můžeš zase natáhnout? Můžeš ji natáhnout. Tady si všimneme třeba vroubkování, to vroubkování nám přináší ještě další atraktivnější pohyb pro ryby. Já jenom doplním, ono to úplně na kameře asi nebude vidět, ale to vroubkování tam skutečně, a teď tam řekni, proč tam je tedy. Zvyšuje to atraktivitu pohybu a takovou vláčnost tý gumy. Jo? Tam je důležité, aby si pohyb dostával k ocásku a vlastně dochází k takovým, řekl bych, laterálním pohybům, to znamená, že z boku na bok, jo? Nebo někdo říká, že lustruje nástraha. Ještě zajímavou vlastností je úplně u té hlavičky, jestli tam můžu šáhnout, že tady máme takovou vodící trubičku, kde se vlastně nasazuje hák, ono to asi nebude vidět, čili ale je to takový otvor vevnitř. Nasazování háku, přesně tak, dostane tomu. Se tam, ten hák ho nepropíchne a tu jigovou hlavičku nám vlastně ta vodící díra. Můžu se podívat na to? Ano. Protože... Jo, je to úplně zepředu. Vidím. Jo, ona je trošku zpevněná a vlastně udrží tu jigovku. Někdo si říká, že ne, ale mělo by. Podíváme se možná na další barevné kombinace. Třeba tady? Jistě, vyber. Já jsem vybral pár, teď se dostáváme třeba i k jinému druhu. Ano. To mám držet, aby to bylo vidět. Tak, tady na kameře. To jsou netoxický Slim Jimmy, jo? Možná mi podej a já to ukážu tady. Jo, určitě. Aby bylo určitě. Vidět a ty zatím můžeš povídat. Netoxický Slim Jim je taková varianta na starý dobrý Slim Jimmy, který už jsou na rybářském trhu ve velké oblibě. Je to takový candátí zabiják, ale díky velikostem, který začínají od 7 cm a končí tuším někdy kolem 20 cm, tak vlastně obsáhneme veškerý spektrum rybí populace od okounů až po norský tresky. U téhle nástrahy ještě je zajímavý, ono to už asi neuvidíme na kameře, ale že má na hřbetu takový jakoby drážky. Ano, a ty drážky nám ukazují, jaký háček máme kde vlastně vynořit. 2-0, 4-0, 6-0. Někdo to bude vědět, ale ví přesně, ono, když to máme v ruce, tak si to potom to pochopíme a pomůže nám to vlastně ukázat, kde máme ten háček vynořit z gumy. To je guma s návodem. Guma s návodem, přesně tak. Co dalšího? Co tady? To jsou ty originální Slim Jimmy, vlastně, protože netoxický jsou variace. To už není tak natahovací guma, není třeba tak trvanlivá, ale můžu vám garantovat, že fantasticky chytá a mám s ní skvělý zážitky. Já jsem teda, asi to o mě víte. O těch zážitcích nám pověz. Lipenský rybář, teď jsem se přiorientoval, z truhaře jsem se stal lipenský lovec sandátů a štík a ta nástraha tam absolutně platí. Myslím si, že to pochopili mnozí moji přátelé a mnozí rybáři. A já tě na chvilku přeruším. O tom si popovídáme za chvilku, protože teď se jdeme podívat na stánek Sanger, kde natáčela Lucie Somolová. Pojďme na to. Přesunuli jsme se na stánek Sanger. Ze mnou je tady teďka v tuhle chvíli Daniel a ten nám představí novinky letošního roku převážně pro naše kapraře. Ahoj, Dané, povídej. Ahoj. Ale řekla jsi to správně, převážně pro kapraře, ale
bych tě trošku vyvedl z mýlky. Nezabýváme se jenom kaprařinou, ale máme tady věci týkající se feedru, máme tady spoustu produktů ze sumcařiny, máme tady kluky z přívlače, takže jsme schopni odsáhnout všechny ty rybolovní techniky. I plavanou. Jo? Takže pro všechny příznivce, každý si tady najde svý. Za mě, co se týče kaprařiny, pro mě je věc, která se mi letos líbí strašně moc. Tak je to prut snejky. Dělá se ve variantách od 2,70 m až po 3,90 m, od 2 3 čtvrtě až po 3,5 libry. Jo, ten prut je velice designově hezky provedený. Je spíš malinko tvrdší, ale vybere si každý, jak na řeku, tak na stojak, tak na velký jezero. Z čeho je vyrobený, mi řekni? Je z vysokotlakýho uhlíku, tak jako všechny pruty, ty nejvyšší technologie, ale co je na něm hodně zajímavý, co mě se líbí, a to rukojeď. I ty jako žena bys mohla ocenit. Rukojeď, krátká rukojeď, předpokládám, yes. Ale podívej se na ten voplec, ani se na to. No to je bomba, jo. To je bomba. Snejky, lepší než korek. Je to imitace hadí kůže. Takže jedna z věcí, které si myslím, že na tom trhu není, nebyla, myslím, že by se mohla hodně líbit. Jaká je dálka, mi pověz. Hele, tohle je 2,70, to, co držíme v ruce 9 Dělička, stopa. Vidím. Dvoudíl, nedělají se v třídělným provedení. Ale jsme schopni uspokojit opravdu i ty lidi, co potřebují házet daleko. Máme 3,90 ve 3,5 libře, takže každý si najde svoje. Takže je trošičku tvrdší. Trošičku tvrdší proutek. Jasně. Řekni mi prosím tě dál, co tady máš v té ručičce? Hele, povídej, přeháněj. Nějaký nový hlasiče? Doufám, že mají vší poslech. Jsou s označením GSX6 a GSR6. A pracovní název mají autíčka pro nás. Ideál. Zajímavý futuristický jsou design. Nádherný. Buď to takhle se stříbrnou úpravou, anebo v černém matým provedení. V sadě od 2,1 po 4,1. Mají přídavné uši šroubovací. A velice jednoduché ovládání. Mají 4 tlačítka, takhle z boku atypicky. A každým tím tlačítkem, když ho aktivuješ, tak vlastně ovládáš tu jednu funkci. Takže zmáčknu horní, senzitivita a jenom plus minus nastavuju. Jo, dám si tón a plus minus nastavuju. Nejsou žádný dvojhmaty, trojhmaty, jasně, složitý ovládání. Samozřejmě je vodotěsnost, dosah 150 metrů. To jsem se chtěla zeptat na ten dosah. A možnost oboustranného ovládání. Když potřebuješ nastavit něco na hlásičích, nemusíš běžet k prutu a někde se plazit v kopci, ale můžeš příposlechem ovládat rovnou z verandy, z chaty, kdekoliv můžou nastavit. A samozřejmě dneska už je multicolor, to znamená, když máš ráda barvičky, dáš si každý jinak barevný. Když chceš mít v jedné barvě, tak si můžeš nastavit jednu barvu na všech hlásičích. Super. Hele, vidím za tebou nějaký šílený dělo. Je to tripod, to je pro nějaký fančmakery, nebo hele, představíš to, nám tuhle tu novinku, to vidím to poprvé. Podle mě jeden z nejuniverzálnějších stojanů na trhu. Ty hlavní věci, které si myslím, že na něm všichni ocení, že může fungovat jako klasický stojan, dá se z něj udělat tripod a má obrovskou variabilitu nohou. Ano. A pokud bychom ho stáhli úplně na ty nejnižší parametry, tak vypadá jako klasický stojan, ani by si to tady mezi těma všema ostatníma nevšimla. Ale pokud jezdíš na řeky nebo chytáš někde, kde fouká hodně vítr, potřebuješ dostat špičky nahoru, tak jsi schopná ho takhle postavit. A dá se udělat i to, je to jeden z mála stojanů, který má flexibilní ty nohy, jo, že se dají po té ose posouvat, jak nahoru, tak dolů. Takže jsi schopná z toho udělat i tripod se 4 nohama, to znamená, že to centrální držení budeš mít tady. A budeš mít ty 4 nohy takhle každou na jednu stranu. Takže takový hodně multifunkční stojan. Prosím tě, řekni mi, jaká je jeho cena? Ale cena je 4 700, což si myslím, že je hodně muziky za relativně slušný peníze. A tebe jako ženskou by mohlo zajímat ještě, kolik takovýhle stojan váží. Taky jsem se chtěla zeptat. Je použitá jakoby odlehčená slitina hliníku. Tak má 4,10 kg. Takže výborný. Si myslím, že i ty bys ho zvládla v odnýž vodě úplně bez problémů. Super. Já ti moc krát děkuju za rozhovor. Stánek Zenger, návštěvníci, přijďte se podívat i sem, stojí to za to. Těšíme se na vás. Ahoj. Dobrý den, já vás vítám zpět na rybářském veletrhu For Fishing, na přímém přenosu z rybářského veletrhu For Fishing 2019. Vy sami moc dobře vidíte, že já jsem tady v obležení rybářského vybavení, o tom si povíme za chvíli, protože mým hostem je teďkon
David Koloušek ze společnosti Zenger. A David teď rychle zareagoval a jeho kolegové ze stánku tak měli poměrně sprinty, protože nám přes Facebook přišel dotaz. Vy samozřejmě na Facebooku se můžete ptát všech našich hostů. Program a to, jací hosté budou přicházet, tak najdete na Facebooku For Fishing. A ten dotaz a příčina toho sprintu je tady ten naviják. A ptá se nás Štěpán Kasprduch. Dobrý den, rád bych se dozvěděl více o vašem kaprovém navijáku Anaconda PC52R. Děkuji. Tak Davide, ukaž naviják a potěš... Naviják ukazuju, takže my jsme udělali takový kouzlo a skutečně jsme sem ten naviják dopravili. Já musím doplnit, že ke stánku vy to tady máte asi 20 metrů, tak to takový sprint nebyl. Já jsem chtěl být kouzelník, no tak nejsem už takový kouzelník, sesadil se mi. Takže z paměti, je to taková rychlovka, ten naviják má tuším 13 kuličkových ložisek, takže je opravdu předimenzovaný. Ano. Stejně tak je předimenzovaná jeho brzda, která je na 28 kg, což v praxi nemůžeme ani využít, ale jenom to demonstruje tu sílu navijáku, takže nemusíme se bát se do něho skutečně opřít. Charakteristikám patří pomalej zdvih, jo, to kapraři samozřejmě mají rádi, protože se mnohem líp ukládá vlasec. Můžu? Určitě. To mě zajímá velmi. Určitě. Jinak Je to dělo teda, když to člověk vezme do ruky. Je to dělo, je to těžký, je to plný materiálu. U té kaprařiny samozřejmě, že je těžký naviják, na rozdíl od přívlače nevadí, ano. Jenom nám to ukáže, že tam skutečně je materiál. Když si všimneš, zezadu je taková páčka, to je páčka tady. To je na volný chod, když ji dáme dolů, tak máme navijáky odklopený a přímo dozadu se dává izotopová dioda, takový to věčný světýlko, který nám ukáže vlastně, v jaký pozici se nachází naviják v noci. Mm-hmm. No, takže trošičku nám to osvětlí naviják a hlavně nám to dává informace, takže to je... Já bych ještě doplnil, ono ten naviják asi hodně lidí zajímá, přišel nám od Gabriely Nedělkové otázka, naviják mě také zajímá, udrží i člověka? Udrží, když bude dost pevná šňůra? Já si myslím, že jo, protože jakou sílu myslíš, že třeba s takovým prutem kaprovým dokážeš vyvinout, když se úplně ze všech sil zapřeš? Co myslíš? Mm-hmm. Takže myslíš, že by to šlo? Kolika kilogramech? Hele, co tady máš ještě z kaprařiny? Projdeme to. Z kaprařinu, tak my nemáme moc času. Já jsem chtěl ukázat, zastupujeme i značku... Možná mi něco z toho podej. Značku Navitas, dám ti teda všechno. Dej mi všechno. Já mám hodně dětí, já si to nechám. Tak, když máš hodně dětí, tak se ti to, Karle, bude určitě hodit. Tohle je kolekce i pro ty naše nejmenší špunty. Já to určitě ocením taky, protože mám kluka, takže i ty děcka chtějí, pro ně je to zelený, rybářský, hezký, chtějí vypadat, takže nabízíme to. A aby jsme zkompletovali rodinu, tak tady máme potom i tričko vlastně v růžový, to je hned to druhý. Tak, to je Navitas Lady kolekce, je to tričko, je to mikina, jsou to tepláky. Takže taková ženská designovka mezi ženami velice oblíbený. A Davide, já ještě se znova vrátím k tomu navijáku, protože to je věc, která divák je evidentně zaujala na našem Facebooku. Jakou má kapacitu ten naviják? Jak silné šňůry, monofilu, pletenky se tam vejde? Tak to si nechám nápovědu přímo na navijáku. 28 se tam vejde 630 metrů, jo? 630. A taková používaná třeba 35 u kaprařů 400 metrů. Ano. Takže je to dobrý na daleký zavážky. Ale my tady hovoříme o navijáku s cívkou 10 000. Pak máme ještě cívky 14 000, kdy ta kapacita bude ještě o několik set metrů větší. Výborně. Vidím boilies. Ano, co pak to je? Ano. Tak tím vlastně můžeme navázat a na ten začátek, protože my jsme se bavili o těch biologicky odbourávatel. Já ti to asi dám, protože ty víš, tam to dobře nastavit, aby to bylo vidět. To je taky BioCrunch, série koulí BioCrunch, opět nezatěžují. Ano, učím. Nezatěžují životní prostředí. Všechny ty komponenty, složky jsou bio, ať se to týká barvy, ať se to týká veškerých přísad. Máme dvě základní řady založené na ptačích zobech a masový moušce v 19 příchutích. Zajímavé je, že je tam ještě přidaný třeba 6% bource morušovýho, jo, jako taková libůstka.
Davide, probrali jsme vláčku, probrali jsme kaprazinu, naviják, velký úspěch u diváků, několik otázek na něj bylo. Ale vidím tady ještě sumcové hlásiče, v rychlosti jenom. Ano, v rychlosti sumcový hlásiče, vemu to teda opravdu zrychle, nasazují se na pruty, máme k tomu jacka, kterýho si zapojíme pomocí pohybu toho jacka, si určujeme citlivost prutu, jo? U sumcařinu samozřejmě máme, reagujeme na oces. Teď jsme dali třeba ten největší, mě se klepou ruce, takže to takže to reaguje, ale pokud je to v stojanu, tak tímhle s tím pohybem si vlastně určujeme, jak má prut reagovat, při jakým otřesu. Jo, je to velice zajímavý, je k tomu hlásič, dá se to dobře napádovat, jacky se dají přikoupit. Davide, já ti děkuju mnohokrát. Karle, děkuju za pozvání. Moc mě těšilo, bylo to velmi příjemné povídání. Já ještě připomenu, že Davida Kolouška a firmu Senger pochopitelně uvidíte také na rybářském veletrhu For Fishing 2019, který se koná v pražských Letňanech. Neváhejte, přijďte, skutečně to tady stojí za to. A teď se podíváme na další reklamní break a už za chvíli přivítáme dalšího hosta.